Pan prezident přijme všechny hejtmany a hejtmanky České republiky. Konec konců je to tradice. Hovorili jsme také o plánu návštěv pana prezidenta v jednotlivých regionech. Hovorili jsme o názorech na rozvojové a ekonomické otázky. Sobotka s Milošem Zemanem jednal vůbec nejdéle. V kanceláři na Pražských Hradčanech strávil víc než 2,5 hodiny. Přiznal, že se osobně setkali po 10 letech. Jsme se shodli na tom, že současná vláda je neúspěšná. Mluvili jsme také o otázkách, které se týkají zahraniční politiky, ať už je to věc ratifikace takzvané Klausovy výjimky z Lisabonské smlouvy. Mluvili jsme o přistoupení České republiky k fiskální unii.